Krásné ráno, dámy a pánové. Před 3 týdny, kdy jsem byla uváděna do tohoto úřadu, tak jsem vás na tiskové konferenci prosila o laskavost, abyste mi dali pár hodin, pár dnů čas na to, abych se s tímto resortem a s lidmi, kteří zde pracují, měla prostor se seznámit, abych si vlastně i s nimi projednala věci, které mám za to, že by se na Ministerstvu obrany měly odehrávat, a dnes jsme tady proto, abych ty priority, nazvala jsem je desatero pro obranu, abych je představila i vám. Jak už jste si i přečetli v programovém prohlášení vlády, 2% HDP na obranu do roku 2025 v programovém prohlášení máme. Máme za to, že to není pouze náš závazek vůči Severoatlantické alianci, ale že to je věc, která bude užitečná i pro Českou republiku, pro naši bezpečnost, pro naši obranu. Je zapotřebí skutečně ten vnitřní dluh, který je na rezortu 100 miliard korun, více než 100 miliard korun, tak postupně snižovat, a jinak to nedokážeme než vyššími finančními prostředky, které ale budou vycházet z nějakého jasného rámce. Možná vás tady zaujal zákon o investičním fondu pro obranu. Už jsem o tom párkrát někde hovořila, bereme si vlastně inspiraci z toho prvorepublikového obranného fondu, do kterého byly každoročně vyčleňovány prostředky určené na strategické modernizační projekty. Kdyby nějaký fanda vojenské historie chtěl vědět, z čeho to vychází, tak idea investičního fondu pro obranu vychází ze zákona 240 z roku 1926 o úpravě rozpočtu vojenské správy. Spolupředkladatelem tohoto návrhu musí být Ministerstvo financí a v tomto ohledu mám podporu pana ministra financí a ten vojenský fond je i v programovém prohlášení naší vlády. Další slide. Realistické plánování a snazší akvizice. Už jsem se toho dotkla. Musíme skutečně začít dělat, pokud děláme marketingové průzkumy, tak je musíme dělat podle aktuálních cen. Já jsem zjistila, že u bojových vozidel pěchoty ten marketingový průzkum je z roku 2015. Jsme v roce 2022. Už v minulosti někteří moji předchůdci narazili na to, že když vlastně pak ta smlouva byla realizována podpisem, tak se zjistilo, že ty náklady jsou jednou nebo dvojnásobně vyššími, než se předpokládalo původně v tom marketingovém průzkumu. Takže kromě toho, že chceme lépe plánovat, tak musí to plánování být realistické. Chceme i udělat vlastně novelu zákona o zadávání veřejných zakázek, kde se musí doplnit věci, které se týkají životních cyklů, aby jsme sice něco v potu tváře nevysoutěžili, neuzavřeli smlouvu, ale pak jsme nezjistili, že udržení prostě té příslušné techniky nás bude stát v dalším horizontu 10, 20, možná 30 let další miliardy, a s těmi už se třeba někde nepočítalo. Také zkušenost z minulosti. Další slide. Modernizace. To je klíčové slovo pro všechno to, co jsem až dosud řekla. Chceme dokončit klíčové modernizační projekty, ale chceme i moderní technologie pro moderní bojiště, protože samozřejmě, že žijeme v období, kdy válčení stále silněji ovlivňují i nové domény, a to tedy doména virtuální i vesmírná. Tyto nové domény ovšem, stejně jako v historii, nenahrazují ty dřívější, doplňují je. Moře nenahradilo zemi a vzduch nenahradil ani moře, ani zemi. O to komplikovanější je pro nás všechny příprava na války 21. století. A teď to není o tom, že bychom volili mezi počítači a mezi tanky. My musíme mít obojí, dámy a pánové.
Připravíme například rozhodnutí o směřování našeho nadzvukového letectva po roce 2027, protože i to je věc, která čeká tuto vládu. Musíme urychleně vyřešit, co s těmi bojovými vozidly pěchoty, jak už jsem tady naznačovala v tom předešlém příspěvku. Ale klíčové pro nás musí být i projekty v oblasti nastupujících a disruptivních technologií, abyste se zorientovali, co to konkrétního je. Jsou to ty autonomní bojové systémy, je to kvantová technologie, biotechnologie, ale i umělá inteligence. Výzkum, vývoj, inovace. Další slide opět navazuje na tu modernizaci. Měli bychom posilovat vlastní výzkumné a vývojové kapacity, protože tyto investice jsou pro naši obranyschopnost strašně důležité. Sama, když jsem teďka v minulém týdnu navštívila Univerzitu obrany a měla jsem se možnost seznámit s tím, co Univerzita obrany nebo i Vojenský technický ústav, co vlastně jejich mozky dokáží, tak si myslím, že i toto je cesta správným směrem a hlavně je to i otevření České republiky pro zahraničí, protože oni skutečně častokrát ne v příliš dobrých podmínkách dokáží vytvořit něco, co jinde tvoří dlouhé roky v laboratořích a my bychom jim měli dát šanci, aby mohli s těmi svými nápady, s těmi svými výrobky prosadit i na zahraničních trzích. Měli bychom více zapojit, a je otázka, jakou formou, státní podniky do spolupráce s naším rezortem, ale i s výzkumem a vývojem, protože tady skutečně by se měly ty věci propojit, měl by se vytvořit nějaký společný postup. I vlastně na té Univerzitě obrany, kde jsem byla ve čtvrtek, jsme na toto téma s paní rektorkou dlouze diskutovali a i ona, i já máme celou řadu nápadů, jak ty věci realizovat. Investice v této oblasti mají ekonomický vědomostní přesah do oborů, které nejsou přímo spojeny s ozbrojenými silami a obranou, takže určitě by se měla vyřešit i mezirezortnost. Další slide. Podpora obranného průmyslu. Víte, v minulosti se každý z politiků prakticky bál zmiňovat to, že chce podporovat český obranný průmysl. Protože v tu chvíli v řadě novinářů, ale i veřejnosti to vyvolávalo nějaké otazníky. Bude to mluvčí tohodle podniku nebo tohodle podniku? Nebudeme nikoho mluvčí. Jsme rezort ministerstva obrany, budeme hájit zájmy České republiky a naše spolupráce bude aktivní v rámci hospodářské komory, která má svoji sekci, která se věnuje obrannému průmyslu a s nimi bychom chtěli úzce spolupracovat v tom smyslu, že prostřednictvím hospodářské komory budou firmy, které se věnují obrannému průmyslu v České republice, mít potřebné informace pro to, co se chystá. Otevřené plány, informace o projektech, aby se průmysl mohl připravit, zapojení do přípravy na krizové stavy, tohle je obrovské téma nejenom v době pandemie, ale i v době různých okolností vis major, jako byly povodně, tornáda. Jak jsme vlastně jako Česká republika připravení? Jsme schopní měnit některé technologie? Máme dostatek lidí? Máme licence na různá know-how z hlediska toho, co bychom měli jako Česká republika v řádech hodin dělat? Nic takového zatím není, takže jsem předjednala i s ministrem práce, s ministrem průmyslu a obchodu, s panem ministrem Sikelou, že si na toto téma sedneme a předložíme společný návrh. Stejně tak jsme tady hovořili o tom, že budeme potřebovat dostatek finančních prostředků. Určitě chceme, aby část těch finančních prostředků zůstávala v České republice. Jak toho docílíme? Docílíme toho tak, že řada těch produktů, jejich vývoz těch produktů musí a služeb musí fungovat formou vláda-vláda. Dosud to bylo pouze jednostranně, že jiná vláda nám mohla něco prodat. Já to chci otočit a chci, aby i Česká republika byla konkurenceschopná, aby naše skvělé firmy měly možnost účastnit se obchodování na těch trzích zahraničních.
Garance státu pro financování obranných vývozů do oblasti zahraně politického zájmu České republiky. Tady to samozřejmě musí být spolupráce mezi ministerstvem zahraničních věcí, mezi ministerstvem průmyslu a obchodu a mezi ministerstvem obrany. Chceme novelizovat zákon 3894 sbírky o obchodu s vojenským materiálem, který tedy by měl umožnit, aby mohla česká vláda nabízet zboží českých firm v zahraničí. Chceme novelizovat i ten krizový zákon, jak jsem ho zmiňovala, a chceme tedy dát šanci obrannému průmyslu, aby se na nové výzvy, nové strategické koncepty, nové plány, tak aby se na ně připravil a měli tedy v tomto stejnou šanci na tom počátku všichni, ne pouze někteří. Nábor pro 21. století. Tohle je obrovské téma, téma, na které se mě řada z vás poslední dny ptáte. Určitě bude mojí snahou zvýšení náboru už pro letošní rok, protože i různé krizové situace vedou lidi do sborů, jako je ten bezpečnostní nebo jako je ten obranný, a myslím si, že bychom o ty lidi neměli přicházet a měli bychom jim dát šanci, aby vlastně jsme byli schopni dosáhnout těch cílů náborů, které máme v těch dalších letech, co možná nejkratší dobu, protože tady skutečně ne, že by se v tuto chvíli nábor pozastavil, ale značně se redukoval, a to je škoda. Jak zatraktivnit nábory? Už jsem tady opakovaně taky před vámi mluvila o tom, že si trošku konkurujeme právě s těmi bezpečnostními sbory, že řada těch lidí, kteří chtějí sloužit v uniformě, tak vlastně neví a lavíruje a zjišťuje, jaké informace jednotlivý sbor pro službu pro Českou republiku nabízí. My jim to chceme usnadnit. Máme představu vybudování virtuálního náborového střediska, který bude odpovídat náboru pro 21. století. Budou tam online prezentace druhů vojsk, odborností, simulace činností, videa, všechny požadavky, všechny dokumenty, aby prostě neobíhali budoucí vojáci, ale všechny ty instituce, ale aby si prostě jedním klikem připojili do náborového střediska a našli potřebné informace tam, v případě, že je nenajdou, tak aby je byli schopni dopátrat, dozjistit na jedno zavolání. POKOS 2000, respektive 2022, update 2.0. Víte, že jsem velká příznivkyně zapojení bývalých profesionálních vojáků, chcete-li veteránů, stejně tak jako vojáků aktivní zálohy, do besed na školách i do různých kurzů, které probíhají, protože skutečně není to teďka o nějaké militarizaci našeho školství, je to o tom, že chceme, aby se ta mladší generace dozvěděla něco jednak o bezpečnosti, o obraně, aby uměli se pohybovat v lese s mapou, aby uměli, znali základy topografie, základy zdravovědy, věci, které moje generace považovala za přirozené, protože jsme je měli v hodinách brané výchovy, ale branou výchovu v tomto směru, tak jak ji známe, z té mojí generace rozhodně zavádět nechceme. Chceme naopak zapojit lidi, tak jako je to někde v zahraničí, do toho, aby tu mladší generaci líbivou formou, nenásilnou formou, příjemnou formou naučili něco to, co de facto, když zjednoduším, se jim může hodit pro nějaké přežití, orientaci nebo i poskytnutí pomoci při autonehodě. Tady je zapotřebí nevzdělávat jenom děti, ale i ty učitelé, protože je zapotřebí, aby učitelé věděli, jak přípravu občanů na obranu státu by měli vlastně v těch školách, v těch hodinách vyučovat, aby to někoho neotrávilo. Další slide jsou veteráni tradice. Máme tady nejenom 11. listopad, den válečných veteránů, ale máme po celé světě celou řadu válečných hrobů, pietních míst v zahraničí. O ty se musí někdo starat, je na to zapotřebí vyčlenit finanční prostředky, je zapotřebí je detailněji
i monitorovat a samozřejmě k tomu všemu je zapotřebí udělat asi novou nějakou koncepci péče o válečné veterány, protože ta stará je z roku 2017. Já v tomto ohledu chci spolupracovat i s panem Eduardem Stehlíkem, kterého řada z vás zná a víte, že třeba nám na Praze 2, kde jsem byla dlouhé roky starostkou, moderoval Den pro válečné veterány, který vždycky vlastně v sobě zahrnoval všechno to, co bych si přála, aby teďka jsme dělali z pozice Ministerstva obrany. Chceme udržovat a budovat vojenské tradice připomínáním významných výročí a hrdinů. V tomto roce bude dokončena rekonstrukce vojenského historického ústavu. Je tam obrovský potenciál tento vojenský historický ústav i v budoucnu nějakým způsobem více zapojit do té péče o válečné veterány. Řada vojáků, a zjistila jsem to i na Univerzitě obrany, kde jsem se bavila s vojenskými experty, trpí posttraumatickým syndromem, protože prostě z těch misí si posttraumatický syndrom bohužel odnesli a mají velkou důvěru třeba ve vojenské kaplany, takže rozvíjet i tu jejich práci, možná řada z nich má tu důvěru k těm kaplanům i větší než psychologům, čímž nechci říct, že psychologové špatně dělají svoji práci, dělají ji dobře, ale vojáci jsou od přírody nedůvěřiví, takže možná jdou za někým, kdo je vázán spovědním tajemstvím a myslím si, že tady je zapotřebí v tomto ohledu tomu jít naproti, otevřít další komunitní centra pro válečné veterány, zatím je máme ve 4 městech. Mým cílem je zřídit komunitní centra v každém kraji, tak aby každý, kdo má nějaký problém nebo kdo chce se věnovat vojenské historii, pomáhat veteránům, tak aby měl tu možnost a nemusel přejíždět přes půl republiky. Poslední odrážka je dobrovolná střelecká příprava pro legální držitele zbraní. Vy víte, že jsme v tom minulém volebním období udělali velký zásah do legislativy. Ministerstvo vnitra připravilo i prováděcí předpisy. Bohužel na ministerstvu obrany se od přijetí toho zákona neschválilo nic a je tedy zapotřebí udělat nějaké kroky k tomu, jak tedy ty dobrovolníky zapojit. Vždy to bude na dobrovolné bázi a vždy to bude tedy pod dohledem. Rozhodně nebude platit to, že by někdo, kdo dneska nemá zbrojní průkaz, tak kdo by se dostal k nějakým zbraním v rámci prostě rezortu. Ne, skutečně ta dobrovolná příprava je pro lidi, kteří prošli výcvikem, prošli kurzy, mají všechna vlastně zákona, všechny zákonné předpoklady, aby mohli na dobrovolné bázi být tou zálohou České republiky. Předposlední slide. NATO, Evropská unie, zahraniční spolupráce. Asi nikoho nepřekvapím, když řeknu, že díky členství v Severoatlantické alianci a v Evropské unii je naše země nejbezpečnější v historii. Nicméně aktivity Ruska, Číny, terorismu a další bezpečnostní hrozby ukazují na nutnost aktivně se podílet na udržování stability, především v okolí Evropy. Naším zájmem je udržovat blízké vztahy se Spojenými státy, blízké vztahy s Izraelí, protože Izrael je země, ke které máme historicky blízko. Jejich přítomnost na Blízkém východě je pro nás velmi důležitá, je to náš dlouholetý partner, se kterým spolupracujeme i na té poli obranného průmyslu. Obranná spolupráce v Evropské unii je samozřejmě důležitá, ale nikterak nesmí oslabovat NATO a nesmí vést k budování evropské armády. Spolupráce na evropské úrovni 100% ano, ale nenahrazovat NATO evropskou armádou. Poslední slide. Zahraniční operace. Víte, že jsem předkládala změnu článku 43 Ústavy České republiky tak, aby bylo vysílání našich jednotek do zahraničí flexibilnější. V žádném případě tím neoslabujeme obě komory parlamentu. Obě komory parlamentu tu informaci dostanou. V případě, že by s vysláním vládou měli problém, můžou okamžitě jednat a ti vojáci se stáhnou. Realita opět ukázala, jak moc by se nám ta novela hodila. Nejde tady pouze o záchranu rukojmích,
O tom jsem hovořila v těch minulých letech, kdy jsem říkala, že je zapotřebí u školy záchrany rukojmí ten zrychlený proces mít i z důvodu zabezpečení, aby jsme vlastně v rámci dvou komor, dvou výborů tu informaci nezveřejnili a někdo se na to nepřipravil. Teď jsme si vlastně po našem blesku, rychlém odchodu z Afghánistánu vyzkoušeli, jak je to složité a jak by se skutečně hodilo tam vyslat třeba některé naše vojáky, kteří by mohli pomáhat s tou evakuací a kteří by mohli tu situaci tam nějakým způsobem zjednodušit. Takže kromě té záchrany českých občanů, tak máme i za to, že v rámci sil ultrarychlé reakce, které pořád i v rámci Aliance po nás Aliance chce a my je máme, tak potřebujeme to vysílání zjednodušit, ne na úkor kontroly parlamentu, tím myslím obou komor. Takové jedno zajímavé téma, které možná také řadu z nás napadlo po odchodu z Afghánistánu. Působení armády České republiky a dalších složek v zahraničí nesmí být nekonečné co do počtu lidí a musí být vyhodnotitelné, protože my skutečně potřebujeme mít nějakou zpětnou vazbu, co se vlastně v tom zahraničí odehrává, jakým způsobem se tedy Česká republika může případně do té budoucí nějaké mise zapojit. Česká republika se chce aktivně účastnit diskuse o budoucím charakteru spojeneckých operací a působení ve složitých geopolitických regionech. Měli bychom také obdržet a vypracovat nějakou analýzu našeho působení v zahraničí, která bude zaměřená především na udržitelnost výcviku příslušníků zahraničních bezpečnostních sborů a ozbrojených sil v operacích. Když to přeložím, pomáháme cvičit v různých zemích světa jejich vojáky nebo příslušníky nějakých bezpečnostních sil. Jestli ten výcvik je efektivní, jestli řada z nich, když pak přijede do České republiky, může v tom výcviku tady pokračovat, já to v tuhle chvíli nevím. Ale frustrovalo mě stejně jako určitě řadu z vás, když vlastně po těch investicích a letech spolupráce s afgánskými ozbrojenými silami, tak vlastně ve chvíli, kdy hnutí Talibán se prohnali tím Afghánistánem, tak jich bojovalo absolutní minimum. Já vím, že v těch zemích, kde jsou různá kmenová uskupení, je to těžké. Na druhou stranu bychom asi neměli úplně ignorovat to, co se stalo a měli bychom se minimálně v našich podmínkách i snažit zjistit, co mohlo třeba být příčinou, jestli ten výcvik byl dostatečný, nebo jestli byli málo motivovaní. Já to opravdu nevím a chtěla bych to zjistit. Dámy a pánové, to je v tuto chvíli za mě všechno. Jsme připraveni reagovat na vaše otázky.